Děkuji za slovo. Dovolte mi konstatovat, že doposud předložené návrhy finančního rámce neodpovídají představám velké části občanů. A to se prosím musí změnit. 17 zemí EU se řadí do skupiny, která prosazuje zachování financování politiky soudržnosti zemědělství ve stávající výši. Nemůžeme souhlasit s tím, že by méně rozvinuté země v příštím období měly čerpat méně finančních prostředků, než je tomu doposud. Je také nepřijatelné, aby investice do koheze, infrastruktury a zemědělství klesaly a zároveň centrální programy byly navyšovány, a to dost zásadně. Je důležité, aby si členské státy do značné míry mohly sami rozhodovat, na co peníze použijí. Evropská komise musí více naslouchat potřebám členských států a měla by co nejméně určovat jejich priority. 17 států EU chce právě tu kohezi, investice a zároveň včetně investic do základní infrastruktury. Toto prosím nesmí být přehlíženo. Děkuji.